Milí přátelé, vážené dámy a pánové, vítám vás na svém profilu. Považuji prohlášení britské premiérky Terezy Mayové, která prohlásila, že Velká Británie v březnu 2017 zahájí odchod z Evropské unie a dojde tak k obnovení nezávislosti a suverenity země, za zcela vystihující situaci evropských zemí i České republiky. Česká republika musí stejně jako Velká Británie obnovit svoji suverenitu a nezávislost. Nyní stojíme před jednoduchou volbou. Chceme nezávislou, bezpečnou a suverénní Českou republiku, nebo chceme být administrativní jednotkou Evropské unie? Řešení absolutní krize a selhání Evropské unie, které nabízí pro Českou republiku naše hnutí Svoboda a přímá demokracie SPD, je spolupráce suverénních národních evropských států. Prosazujeme v této souvislosti referendum o vystoupení České republiky z Evropské unie, aby sami občané České republiky rozhodli o své budoucnosti ve své zemi. Co si o těchto tématech myslíte vy? Napište mi do komentářů. A jestli se mnou souhlasíte, prosím, sdílejte vše vašim přátelům, aby se dozvěděli informace, které nezaznívají v českých zmanipulovaných a prohlaných médiích. A já vám děkuji, že jste navštívili můj profil a přeji, ať se vám ve všem krásně daří. Mějte se hezky a držme spolu.